Who doesn't love the Belgium Grand Prix? It's the race, of course, that gave maiden pole positions to the Jordan and Force India teams, with Rubens Barrichello and Giancarlo Fisichella respectively. Jordan, of course, would then go on to better that here in 1998 with their first ever victory. And you can guarantee that something special will always happen at Spa-Francorchamps. But what that something is today is anybody's guess. So here we are once again at Spa-Francorchamps, with 19 corners, 9 to the right and 10 to the left, and a lap distance of 4.35 miles. An average lap speed in the dry here is around 145 miles per hour. It's a very quick circuit indeed. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk briefly about Fernando Alonso. Looks like they've got a tough race in store today, as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. Edging out Raikkonen, who'll start P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo and a McLaren. Max Verstappen and Leclerc. Perez, Grosjean, Ocon and Nico Hülkenberg. Alonso, Hamilton, Marcus Ericsson and Sainz. Stroll, Magnussen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Pierre Gasly and Valtteri Bottas. Hartley and Sergei Sorokin rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Okay, remember to brake early for turn one, as the pack's gonna bunch up. There's plenty of runoff if things get too close. Zdravím vás, já jsem FD601 a dneska vás vítám u 13. závodu 5. sezóny mé kariéry. Před přestávky jste si samozřejmě mohli všimnout, že jsem si musel obnovovat svoji webku, aby se mohli vidět můj ksicht. Mně se totiž seklo. Jedný Daniel Ricciardo, nový rival, přidal dvojice jsou Ferrari. Fernando Alonso teď se kvalifikoval také, Fernando se propadl. Teď se posunul taky Max Verstappen na kolize hned. Pojďme se na ten starter okamžitě podívat. Tady jsem to najel vnitřkem. A já to asi celý zase restartnu. Okay, remember to break early. Sakra. Tak, na třetí pokus by to snad mohlo být. Hej, to nefunguje, ne? A sakra. Co děláš? Hej. Ne, hej, pojď sem, táto, tady pojď sem. Hedi. Jako, seš tam? Na zákon. Tady seš. Ano. Jsi vidět. Tak pozdrav. Tak. OK. Takže na svým tohle to by mohlo pro změnu stačit. Tak jde jít, tyhle nějaká? Tak tohle, to je teda tady můj táta. A musím na, tady na čtvrtý restart.
Tak, ale jak mě překvapil. Už vole, tak... Zdačko jsem zvládl docela v pohodě, tady kontakt s Krakem, Prezem a Romain Dozan, to je nakonec... Tou Force in tím jezdcem. Když se tady propadl? VSC deployed, the virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here, slow down, maintain a positive delta. Kroč jsem si připravil na poprvé na poslední místo. Přímo Ricardo nový rival, pak jde na čtvrté místě Sergio Perez. A kurva. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. Nechci pro DRS. Wait for green. Your DRS is offline. The rear wing is down, so you can stay out while we work on the fix. Lina prostě jdu před Pereze. Petr Raikkonen vytěhl na prvních dvou třech místech. A já mám těsně za sebou stále na plnou Sergio Pereze a za ním Max Verstappen. Ty, lehký kontakt s trávou. Ty vole, já tady probrzdil. Petr nejtěžší kolo. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. Petr zpět kola sus. Okay, we've lost the position. That's us down the place. Takže, no je prolezný, tak první trojce ujíždí. Říkal si, že jsem se asi měl zvolit Maxe Verstappena, ale Perez v druhé se snaží využít mého slipstreamu. Verstappen je nakonec před Perezem. Tak jsem těsně za Ricciardem, že bohužel mám poškozené zadní křídlo, takže nemůžu použít systém DRS. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. Tak pozor, že by. Tak si to naprosto povedlo opravit. Sakra. Lehkej smyk u Raydronu a ještě tam přibleže.
tady levé, dvrtvé a oluž, a když tady. Přetočilo se to. Smyk, ale ustál jsem to. Každopádně stále velký rozestup na jedoucího Daniela Ricciarda. Tady dánky moc. Ale taky pokud jste sledovali pozorně to počasí, tak by ke konci závodu mělo začít pršet. Tak na prvním místě. Tak ten největší odlip, jaký můžu, bohužel jsem posral Lasus. A track limits. Zase smyk. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. A ještě jeden. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A exit track limit. What happened? Let me know you're okay. No, konečně. Je to úplně to stejný. Takže bude otázka, kdy ten dešť přijde. Prez tam za mnou hodně bojuje s Verstappenem. A kontakt s obrubníkem. Ještě no jo, je. Jdu už těma stejnýma pneumatikama. Pojďme si dát do boxů, teď mám si mě nedrží.
Tak Bottas je tam taky Ricciardo. Rychle. Ty vole! Pusťte mě, kurva! To si děláte prdel, ne? Teď budu muset zase přilézt, já řídím to tam všechno Hulkenberg a Perez! A já dostávám smyk. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Tak opět, krásný souboj Hulkenberg a Perez! On už, teďka je to nejdělom! Oba dva stále bok po boku! Na to se musíme podívat. Tady. Té cinematické kamery tady Nico Hulkenberg to zkusil. Nicky Bowl už venke po Raydronu. A obrana se stále bok po boku. Vole, překročení tačových limitů. Nice work, that brings you up a place. Check your Ty vole. Tady jsou taky ke kontaktu. Sakra. A tady budeme, tak nás dojel Charles Leclerc. Teď kontaktika Hulkenberg je Hulkenberg mimo trať. Boxer Fernando Alonso. Fernando is in the pits. Do prdele. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. No já jak jsem teď takhle nastavený, že mě zdrželi a propadl jsem se, jak ze préze. Teď jsem mu DRS-ko. Viděli jsme do boxu tady, že Brna hátli ho. Sakra zase. No tím, co mě zažili tak, že se Alonso dostal přede mě. A zase. What happened? Let me know you're okay. Zase smyk. Are you all right?
Engine off, engine off. A to se mi to v minulých sezónách tak moc nestávalo, že dostanu knih. Jakmile zatočím doprava po Raydronu. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Konečně. A DRS-ko budu mít. A Pérez ho má taky. A žluté vlajky. Někdo odstupuje ze závodu. A je to Marcus Ericsson. Leclerc, Hamilton, Stroll, Sainz, Magnussen, Grosjean, Ericsson tady. Technika. Full course caution. A safety car is out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down. Maintain positive delta. Teď se chtěl zajet absolutně nejrychlejší. První sektor. Ale Ericsson odstoupil. Jeho závod už stojí na vrcholu zatáčky Raydron. Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Dob. Sakra. Sorry, dělej, vrač se, dělej. A 5 sekund stopingou, to si děláte prdel už. Tak teď se všichni zase sjedou dohromady. Něco na to pneumatiky, bude muset... Teď jsme v fázi Instagramu, tak se spolu podíváme ještě na jedno video, které bylo vydáno včera večer. In just over 10 minutes time. Rain in 10 minutes. Ne, tak déšť by měl být do 10 minut. Ale teď byla asi určitá šance, že jsme takhle u pomalé fáze, že může spadnout klidně na to poslední kolo. Co asi vzpomínáte na velkou cenu Belgie v roku 2008. Kdy... Myslím, že to bylo 6 kol před cílem. Začalo pršet, někteří jezdci riskovali. Tím, že zůstali na trati. Tím mimo Raikkonenem se to stalo osobní, když předposlední zatáčce dostal smyk a boural. Vidíte, že se stal Lewis a to vše jenom proto, aby Hamilton dostal penalizaci za kolizi s Raikkonenem.
než nakonec spadl na třetí místo za druhého Nika Heidfelda, který zajel do boxu pro všechny plomrky a hodně na tom vydělal. A na první místo se tím pádem posunul Felipe Massa. No a bude nás čekat sprint. There's 5 laps of fuel remaining. Už nás dojel zbytek startovního pole. Na posledním místě by měl být Valtteri Bottas. Turn the position immediately or we will be penalized. There is no overtaking during the safety car period. Jasně. Tak by měla sivka zajet. Měla by být zpráva safety car in this lap. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Takže to bude sprint až do cíle. Posledních třech kolech. Kola 9, 10, 11. Teď to bude na Fetlovi a... Tak a je tu restart. We have 5 laps of fuel. That looked bad. Are you alright? Let me know a, you're alright. No tak ten restart jsem totálně nepovedl. Zase jsem hodně out, tady jsem za smyk. Patrikuje se s Leclerkem a... Give that position back. We are under safety car conditions. Ty vole. Tak jsem před Perezem. Nice move. Good job. Teď se dvojka oružej dělá. Sakra. Thank you.
tak jsem mu Perez, Leclerc se snaží využít mého slipstreamu. Teď ti to nezajímá, teď je totiž poslední kolo. Ne, teda ne. Velmi důležitý sprint. Palivo na 4 kola. Radar suggests some weather is going to hit in around 5 minutes time, so stay on your toes. Jasně. Vy se máš mimo tu trať. U Ray Dillonua. Asmik. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Multiple warnings. No, to je to nejlepší, že zatočím doprava u Lidlnu smyk. A další žlutá. Co se stalo? Někde už to se stalo, to přede mnou. Tady Alonso tady nevypadá, že přesto by to tady chtěl zkusit na Fernanda Alonza. Ty vole. Kontakt. Přesto by šel do smyku. Skoro, děte, skoro. A to směk zase. Tratových limitů. Takže to Ferrari opět ujela, teď už třetímu Fernandu Alonsovi. Je asi tak s kontaktem vůči Okonovi. Povolím DLS kozor, když jsme v poslední kole. Musí být do vteřiny u detečního bodu za Daniel Ricciardo a to se mi zatím nepovede, to se mi nepovede. We've only got two laps of... What happened? Let me know you're okay.
A teď jsem se tady srazil. Engine off. No, další. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Pomalý, jo? Do prdele! That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A nedotknu se obrovníku, to je hlavní dis... What happened? Let me know, okay? Chcete projet? Dvojici olu žádej dělo. Tady ještě může. A časová penalizace. Jaký smyk? U Raydronu. Sakra, už zase. Great maneuver. You made it look easy. Ale ten má technické problémy. Zrovna teď, kdy... Letok jde velice pomalu. Ale letok spadá mimo body. Zase, děláte si prdel už. S těma penalizacima. Teď jsem tady... Probrzdil. Ten nájezd do bus stopu. Ale udržel jsem si šesté místo. Tak. Tady je radost Mauricia Arriva Beného ze vtězství pro Ismanemela Sebastian Vettel smíří. Raikkonenův náskok šampionátu. Takže to kompletně změnil, no a... But there's no question that they came out of that situation in a good position. Here come our winning drivers then, out onto the podium at the end of a thrilling Grand Prix. Dvojky Ferrari, yes, Fernando Alonso. And it's time to let it all sink in. Congratulations to our top three today. Vettel, Raikkonen, Alonso, vlastně tím je McLaren nasral. Zdrželi mě. McLaren to zase měl nejlépe počítané pro Alonza. Já jsem si měl fakt zajet do boxů okolo dřív, než co mi navrhoval pit window.
jinak bych se tam nezdržel. So then, it's time to see how this result affects the driver's championship. It wasn't the best weekend for our championship leader and their advantage at the top has been reduced. Moving on to the driver of the day, Ricciardo. Anthony Davidson, who would you go for? Well, I think it has to be Ocon, Perez, Lance Stroll na 9. místě před Lewisem Hamiltonem a mimo body Carlos Sainz, Romain Grosjean, Kevin Magnussen, Nico Hülkenberg, Sergej Sirotkin, Brandon Hartley, Pierre Gasly, Valtteri Bottas, Charles Leclerc a černý vítěz zavu, Grosjean Kornel, Marcus Ericsson tady jako jediný nedojel. A on se posunul před Pereze a to je jediná změna. Pohár to jsou tedy bez změny. Ujeli jsme, ale Force Indy. You're surpassing all expectations. Can anything or anyone stop you? Překonáváš všechna očekávání. Může někdo s tím tohletou aerodynamikou? Do you think you were lucky not to end your race with that crash? To nebudu komentovat. Well, thanks anyway. No. No, bohužel oba dva mi poskočí v té rivalitě. Ricardo se to, že přes mě na poslední chvíli dostal v kvalifikaci a hodně na mě vydělal během zastávek v boxech. Reputace u všech týmů na maximum. Excellent result today. Finishes like that will look good on your contract reviews. On to the next one. Já se mi tady také na už posledních upgradech. A myslím, že já se můžeme. No každopádně, tohleto ale ještě není všechno. Mám prosím. No to je nastavený. A já se stále pokouším. Kubik záznam obrazovky bohužel nefunguje, budu muset asi opět použít z prohlížeče. Ergot. Rozlišení na max. Tak mám to tady nějak nastavené, ještě předtím ale ukončím F1 2018. Nějaké nové zprávy, počasí a preview víkendu. Dokdy, že to bude? Ano, tak finální upgrade časí do Singapuru. A finální upgrade aerodynamiky až do Japonska. Tak to vypadá. Progress history.
Zauber přivezl nějaký upgrade, dotáhl se výrazně na Haas, Force India se je před Renaultem a Toro Rosso před Mercedesem. Vy jste to sice neviděli. Ale zrekapitulujeme, Zauber se posunul. Teda ne, neposunul, oddál se Red Bullu. Jdu to všechno nastavit. Tady to je! Ještě vypnu. Život je plný rozhodnutí. Problém v tom, že se... Vybíráte si místo, kde budete žít. Vybíráte si věci, které chcete dělat. Bože, teďka nemůžu přeskočit reklamu. Stát při vás. Někdy si... Ale ne, zkusím opět záznam obrazovky. Tak a nedaří se. Nepovedl se. Stále nic. Opět z prohlížeče. Tak, OK. Už se to načítá. Je to tam. Problém v tom, že to nemůžu zvětšit. Tak pojďme se to podívat. Tak můžeš, jako vidět, pojď něco tím si ukázat. A co pak to tam je? A to jsou Rockstar animatronici, které teďka vidíte sami. No kdo jsou? Jsou to Rockstáři. Marionette. No. A marionettečka zdrhl. Jsi připraven na zem žít? Kdy už ta reklama zmizí? This is the reason why this place is still in use. Důvod, proč je to místo stále v použití? Jsou tu noví animatronici. Naše náhrady. Why don't they move? Proč se nehýbou? These are ordinary robots. They have no soul. Nemají duši, jsou to originální a nikdy ji neměli. A to je důvod, proč jsme speciální. Když nás Freddy sebral duše, tak my si můžeme taky vyrábět. Nějak prostě takhle to vysvětlil. Promiň, ale musím se postat taky o někoho jinýho. It's funny that I was hoping you'd be here. Je to zajímavé, ale dovolte mi tady. Když I must admit that you have changed. Musím říct, že jsi změnila. I guess that the future doesn't. Je to, že bylo to nevypadá dobře. If Shadow Freddy isn't stopped, there will be no future for anyone. No,
pokud nikdo nestaví se do video, tak... You don't realize what suffering I had to go through in order to try to do something. No tak teď už jste vyvíjde. Teďka to 100% ukončím. Děkuji, že jste se dívali, a zatím nasedanou.